Nazdar, já jsem Honza a v posledním videu jsem vám slíbil, že vám ukážu moje ultimátní streamovací mobilní studio. Tak dneska je to tady. To, co vidíte, to je všechno, co potřebujete na to, abyste udali naprosto perfektní live stream. A takhle se to může zdát, že toho je hromada, ale klidně to může být one man band. Jakože na to stačíte sami a já vám to dneska celý ukážu. Pojďme si dneska hrát na to, že jsem jako dostal zakázku, že bych měl od live streamovat nějaký jakoby event. Jo? Je úplně jedno, jestli to je nějaký umělec, který potřebuje udat live stream, aby mohl komunikovat s fanouškama, nebo jestli to je nějaká firma, která se chce zviditelnit. Prostě si představte, že v jedné židli sedí člověk, v druhé židli sedí člověk, mají notebook, kde budou ukazovat nějakou prezentaci a to celé povídání potřebují od live streamovat do světa. Budeme hrát na to, že to je na YouTube. To, co vidíte tady, tak je streamovací stůl, respektive to je, z tohoto se stane ta mobilní střižna, kterou potom uvidíte. Já vám jenom chci ukázat, že v těch dvou batozích toho není zas tak moc a že to je poměrně jednoduchý setup. To znamená, když to takhle otevřu, tak si to můžete prohlídnout, že tady je enkoder, tady jsou nějaké baterky, hromady kabelů, záložní mikrofon plus malý stativ, to vám potom ukážu, třeba ho použijem, třeba ne, objektiv. A notebook, tak to je jeden batoh, to je všechno. A druhý batoh je snad ještě jednodušší. Tak, tady mám dvě kamery, na které budeme live streamovat. Mikrofony bezdrátový, protože nechci nikoho otravovat s drátama. Potom je tady bezdrátový přenos a střižna. Jo, to je všechno, celý balení. Celý to řešení je nachystané tak, aby to mohlo jet z baterek, nicméně já na to nemůžu spolíhat, protože vždycky se něco může stát. A představa, že streamuju někde takhle v lese, kde není elektrika a dojdou mi baterky a nemám co bych s tím udělal, prostě to je celý v prdeli, tak mám s sebou zálohu a to je Jackery. Tak to je nabíjecí stanice, která nám dneska bude sloužit jako zdroj energie, kdyby náhodou cokoliv. Tak tím rovnou můžeme začít, protože ona trochu hučí, tak já si ji postavím tady na zem a to je začátek. Připojím k tomu rozdvojku a možná to dneska nebude všechno vypadat úplně krásně. Kdybych si to dělal sám, bez toho, aby jsme natáčeli video, tak bych to všechno udělal tak, aby to jako vypadalo. Ale dneska se o to úplně nemůžu snažit. Tak, máme elektriku. Potom, ten záběr bude asi udělaný tak, že bude jedna široká kamera, statická, která bude zabírat celou tu scénu, plus potom bude ještě jedna kamera, která bude ta bližší. To znamená, dejme tomu, že to je nějaký rozhovor, že tady bude sedět hostitel a tady bude sedět host. To znamená, že na hosta potřebujeme bližší kameru, aby tam šli dělat nějaký přestřihy, aby to jako bylo dynamický a hezký. První věc je, že je potřeba nastavit nějak zhruba ty stativy. Takže já počítám, že jeden bude tady, na tom bude 85. To je jako jedna věc, takže nahrubo sem. A kameru na to můžu nahodit. Tak, držíme, jenom tak jako na drsno, kurva, někdo nějaký zakapaný. Fuj. No a druhá kamera, tam to bude takový srandovnější. Já tady z toho sundám akorát tu Manfrotto destičku. A tady tuhle kameru hodíme na můj speciální mini stativek, který bude tady. Jo, to je výhoda, když máte kempingový stůl, nemusíte používat dva stativy. Samozřejmě si z toho dělám trochu srandu, mě se ten druhý stativ nechtěl brát. Hodil by se, ale místo toho tady prostě bude stativek na stole. Takže, to je taková kombinovaná trojnožka se stativem. Nebudu vám vůbec říkat, jak jsem to složil dohromady, ale podobné řešení si můžete udělat sami doma, pokud máte gimbal a tak. Tak. Destička, stativ, dám to cca do roviny, dobrý. Na tu první kameru hodím ještě sklo. Zatím to je jednoduchý a stíháte to, že jo? Nahazuju sklo, yes.
A samozřejmě, protože jsme venku, tak na těch sklech musí být ND filtry, protože jinak by se muselo clonit jak na blázna a to by teda nebylo zrovna krásný. Takže vezmu ještě druhý ND filtr. Napíchnu ho sem. Tak a jak to přesně vypadá, to se vyřeší až potom, to zatím řešit nemusíme. Tady mám adaptér. Mohli bychom to jet z baterky, jakože z powerbanky, anebo z nějakého plateu. Samozřejmě by to šlo, ale když už tady mám jackery, proč nepoužít jackery? Tak, zapojím to tady do kamery. Tím pádem kameru napájíme. A druhá kamera pofičí tady z té sonky. Tak, tím pádem obě dvě kamery teď mají šťávu, to je základ. Další věc je zvuk. Já jsem vzal dneska ten bezdrátový systém od Hollylandu, protože ten od Rode používám já, tak jak mě teď vidíte a slyšíte. Takže pojďme hrát, že na židli číslo 1 dám to takhle. Máme jednoho klopáka, druhýho klopáka a zvuk vezmu bezdrátově přímo sem do kamery. Tak, jediné, co musím udělat, je propojit to jackem. A tím pádem je základ nachystaný. Tohle můžu schovat. Já vždycky, abych si byl jistý, že to všechno nějak jako funguje a jede, tak pustím obě dvě ty kamery, abych se podíval, že ten obraz je v pohodě. Jasně, zaostřím to na ten náš bezdrátový přenos, aspoň zhruba, tak to je pro začátek. A druhá věc je ten zvuk, je potřeba nastavit zvuk, aby to jelo, audio, 3,5 mm left jack, 3,5 mm right jack a hlasitost nějak, aby to vycházelo. Když bych mluvil takhle blízko toho klopáku, tak můžete vidět, že jedna strana mluví a můžete vidět, že i druhá strana mluví. Teď bych možná mohl být i v ostrosti. Tak. Důležitý je u live streamu, abyste ideálně měli obě dvě kamery stejný, protože každá kamera má nějaké zpoždění a když jedna kamera bude mít přes HDMI větší zpoždění než druhá, tak to bude desynchronizovaný. Jo, to asi rozumíte, co to znamená. Potom důležitý, aby to bylo zhruba stejně nastavený, to znamená stejný white balance, znamená to stejný frame rate, který my používáme 25 fps a vypnu to, pojďme se podívat na tu druhou. No a ta druhá, ta vypadá takhle, jasně zase to můžu zaostřit. Sem zvuky nemusí, to je úplně v pohodě. A samozřejmě bylo lepší mít lepší sklo, lepší by bylo mít lepší sklo, jakože být trochu blíž, by mi vůbec nevadilo, ale pro teď, pro nás to stačí. Já bych tady normálně totiž měl druhý stativ a tím pádem bych si tu kameru mohl přiblížit trochu blíž. Důležitý na tom akorát je, aby ani jedna z těch kamer neviděla tu druhou kameru, aby pro sebe byly neviditelný. Další věc, která je potřeba, je vzít střižnu, protože máme obraz v obou kamerách, máme zvuk v jedné kameře a teď se to celý nějak musí dostat dohromady, aby to šlo vysílat. To znamená, že celý ten signál se pošle do té střižny. Samozřejmě pojedeme přes HDMI, tak já tady vytáhnu jedno super HDMI, tak píchnu to do kamery. A píchnu to tady do vstupu číslo 1. Tak. A potom druhá kamera bude chtít druhý HDMIčko. A tady samozřejmě zjišťuju, že jsem nevzal dost dlouhý HDMI, což se může stát, nebo se vám může HDMI vystrat. A nebo budete potřebovat třeba s tou kamerou hejbat. A na to je nejlepší řešení bezdrátový přenos. Zase, jestli se bojíte bezdrátového přenosu, nemusíte, je to celý jednoduchý, dělaný jakoby pro blbečky, takže pro mě to je úplně super. A ten systém je jednoduchý, prostě si to někde najdete možnost, jak to přidělat. Třeba takhle, tak. A potom už stačí krátký HDMIčko. A zapíchnout to do výstupu na kameře. Jo, tomu rozumíte, že jo, z kamery prostě jde HDMI signál, který jde do toho bezdrátového přenosu. Na druhé straně je přijímač,
do něho klidně můžeme dát menší baterku. A potom to bude chtít ještě jedno HDMIčko, který tady určitě v té změti kabelů lehce najdu. Já lidi mám tady v ruce. Tak. A tohle HDMIčko zapojím a píchnu ho tady do vstupu číslo 2 zdalec. Tak, jediné, co musím udělat, je zapnout to. Tak, zapnu to tady. A mělo by se to během vteřinky spárovat. Když pustím tu kameru, tak se mi tady dokonce ukáže, že letí videosignál. Tak, už to tam nabíhá. A jakmile se to spáruje, tak se ukáže, který kanál to je. Jaký video tam lítá. Kanál 4 a 1080x25. Jo, super. A na druhé straně je úplně to samý. Čtvrtý kanál 1080x25. To znamená, že teď už bezdrátově přenášíme video z kamery do střižny. Tak, a aby se to celý dařilo dál, tak musíme napájet tu střižnu z elektriky. To je poměrně důležitý, aby vůbec jela. Takže tady nějaký adaptér, který zapíchnu do zásuvky, protože máme hojnost, elektrickou hojnost. Tak. Adaptér zapíchnutý, střižna svítí, dobrá práce. A teď, aby jsme viděli, že to celý funguje, tak potřebujeme nějaký náhledový monitor, což pro dnešek bude můj notebook. Takže, otevírám notebook. Notebook samozřejmě dobrý taky připojit do sítě, baterka nevydrží věčně, ale ta moje zatím drží, tak nebudu připojovat. Způsob, jak tu střižnu připojit k počítači, abyste měli náhled, těch je víc. Buď můžete použít USBčko nebo HDMIčko, já použiju USBčko. Tím pádem, když tu střižnu přes USB připojím k tomu počítači, tak ten můj počítač tu střižnu uvidí jako webku, což je možná mindfuck, ale je to tak. Připojuji USB a tady druhý USB. No a jediné, co musím udělat, je si otevřít nějaký program, ve kterém uvidím tu webku. Tak. A teď můžete vidět mou hlavní kameru a když se překliknu na druhou kameru, tak vidíte mou druhou kameru. No, jedna kamera, druhá kamera, jedna kamera, druhá kamera. Potom ještě je důležitá věc, musíme vyřešit ten zvuk. Já tady akorát vypnu tu grafiku, kterou diváci vidět nepotřebujou. A zvuk se řeší z druhé kamery. To znamená, když se budete podívat sem blíž, tak druhá kamera má tady speciální tlačítka nad sebou. To znamená, když udělám on, tak tím jsem zapnul zvuk. Jo, protože tady tohle se týká zvuku. Můžu ho zesilovat, stlumovat a nebo vypnout. Jo, tak já ho teď zapnu a tím pádem už vím, že do té střižny letí zvuk, který ta střižna bude posílat na internet a napřed tu střižnu musíme připojit k internetu. A to je úplně jednoduchý. Potřebujete jakýkoliv připojení k internetu. Já používám tady tenhle LTE modem, který jsem ukazoval v tom posledním videu, když tak se můžete podívat, pokud vás kolem toho zajímá víc informací. A tady ten LTE modem můžu zapojit buď do zásuvky, mám tam kabel, anebo si ho píchnu taky do USBčka, anebo když už to tady máme, tak můžeme použít powerbanku. Zdarec. Tak, pouštím powerbanku a modem už startuje. Samozřejmě střižna se musí nějak připojit k tomu modemu od toho, tady máme ethernetový kabel. Dobrý den. Takže připoju ethernetový kabel. Tak, začíná tady z toho být maglajs. A tím pádem máme zvuk a video, který se posílá do střižny. Střižna nám to ukazuje na notebooku a zároveň tím, že je připojená k internetu, tak jediným stisknutím tlačítka, který se jmenuje On Air na téhle střižně, se začne posílat ten signál tam, kam je potřeba. Vy už samozřejmě předem víte, kam se bude vysílat, já to vím taky, bude se teď momentálně vysílat ke mně na živý kanál, který se jmenuje U Honzy, kam dávám živý streamy. Takže já jsem v YouTube studiu si nastavil, že chci udělat live stream. Pojmenoval jsem si ho jako ultimátní mobilní stream.
A tím pádem, tady už to píše, chcete-li vysílat živě, připojte streamovací software, diváci budou moci váš stream najít, až začnete vysílat. Takže napřed musíme začít vysílat, ale nejdřív musíme té střižně říct, kam má vysílat. A to se pozná jednoduše. Tady v tom YouTube studiu se vám ukazuje adresa, jo, adresa, plus tady nahoře ty tečky, tak to je můj skrytý klíč, který vám nechci ukázat, protože potom byste mohli vysílat na můj YouTube kanál. Takže já si ten klíč skopíruju a potom otevřu software tady od té střižny. Ten vypadá takhle. A jediné, co musím udělat, je tady v tom streamovacím panelu tam vložit ten klíč, který už tam je. Teď ho nevidíte, protože jsem ho zamazal. A můžu si nastavit, že chci streamovat na YouTube. Server, jestli primární nebo sekundární, to je úplně jedno. To je vesměs ta adresa, kterou jsem vám předtím ukazoval, tak tady ten software to umí sám. Plus kvalita. Kvalitu, o tom jsem mluvil v tom videu včera. Když tak se na něho podívejte, abyste věděli, jak si nastavit kvalitu. Nicméně já vím, že tady ta kvalita bude teď v pohodě. A tím pádem jediný, co teď udělám, je, že kliknu někam bokem. Tak a ta střižna už to všechno ví. Já jsem ten live stream nastavil soukromý, takže teď ho nikdo neuvidí, jenom my tady, pro jistotu. A jediný, co bych měl správně udělat, je, že kliknu na on air. A když teď klikám na on air, tak to tady mě začalo blikat. A to znamená, že ta střižna se snaží posílat data na můj modem a ten modem je posílá do vesmíru. Tak. A jestli to je pravda a všechno to funguje, tak za chvilku se nám tady ukáže, že live streamujeme. Jasně, zatím se to nedaří. No, tohle je přesně to, co se stává, že to všechno propojíte tak, jak to má být a nakonec to nefunguje, což je samozřejmě mindfuck, je to problém, takže teď je potřeba to vyřešit. Podívám se, jestli mi jede modem, jede. Mám to správně zapíchnutý, když tak to můžu vytáhnout, zkusit zapíchnout znovu, jasně. Střižna je správně zapojená k internetu, je správně, když tak to taky můžu vytáhnout, připojím to zpátky. Pro jistotu udělám to, že to vypnu ze sítě, aby ona mohla znovu nabutovat. Připojím to znovu zpátky. Počkáme, až se chvilku nabutuje. A můžeme zkusit úplně to stejný znovu, protože v té střižně to zůstalo uložený. Takže klikám on air. A tady se můžeme podívat, jestli se něco změní, nebo jestli to zůstane pořád stejný. Jak málo stačí. Tak, tady už je vidět, že se posílají nějaký data, že to začalo. Samozřejmě celý ten stream má nějaké zpoždění a tady už můžete vidět, já když zesílím tu obrazovku, aby to tam bylo hezky vidět, že se překlikávám mezi kamerama. Vždycky ten live stream má cca 30 vteřin zpoždění, proto je lepší se celou dobu nekoukat na ten náhled tady, ale je lepší se koukat na ten náhledový monitor. Pokud se ptáte, kde byla chyba, já to samozřejmě vím, protože mám zkušenosti, je to tím, že když ta střižna je připojená přes USB do toho počítače, do toho notebooku, tak nechce streamovat, nevím proč. Jo, to prostě nevím, to jsem neřešil, protože já to umím vyřešit jinak. Odpojím USBčko a můžu streamovat. Každopádně teď jsem přišel o můj živý náhled. To se dá vyřešit, protože stejně tak, jako jsem to ukazoval v tom posledním videu, tak tady mám speciální věc, HDMI převodník. A místo tady tohohle USBčka použiju HDMI kabel. Který připojím sem. A hlavně ta střižna má HDMI výstup. Ten píchnu sem do HDMI outu, HDMI výstup. A na druhé straně úplně jednoduše připichuju do USB. Samozřejmě naopak. Tak a teď už se můžete podívat, že tady, jasně, si nastavím zdroj, který bude Camlink, tak a tím pádem já už mám živej náhled toho, co potřebuji vidět, abych mohl stříhat, jenom si to hodím přes celou obrazovku a máme někdy moc zacloněno, tady, jasně, a jsme tam, tak. Takže tady vidíte ty dvě kamery a tady vidíte program out, který teď je černý, protože jsem si tady omylem zmáčkl tlačítko. Tak, jo, tady vidíte to, co leze ven, tady vidíte náhledy, tady může být preview, pokud si tam budete nastavovat nějaký automatický přechody, tak abyste věděli, na co stříháte. Jo.
Možná to nedává úplně smysl, ale zároveň to dává absolutní smysl. Pak je tady ještě jedna věc, na kterou jsem zapomněl, Kuba mi to připomněl. Mars, jako bezdrátový přenos, který je tady, tak přidává drobný zpoždění. Mars bude někde v okolo 80 milisekund. To znamená, že ty kamery už nebudou úplně synchronizovaný, tak jak jsem o tom mluvil na začátku. Těch 80 milisekund skoro nejde poznat. Jo? To je tak málo, že to skoro nepoznáte. Vlastně by to člověk musel vědět, aby to poznal. Nicméně, taky jsem zapomněl na to, že jsme chtěli připojit ten notebook, což se může udat buď HDMI kabelem, který tady ještě máme, ale ten je samozřejmě moc krátkej. A potom je to otázka priorit. Moje priorita, respektive priorita naší židle a židle, je, aby fungovala i ta prezentace z notebooku. A ten nedošáhne, jenom o kousek. To znamená, uděláme jednoduchou věc. Já vezmu tady ten vysílač, tak vypojím ho pryč. I s kabelem HDMIčkovým a celý to HDMIčko takhle vezmu, přenesu ho sem a připojím ho k notebooku, který je tak starý, že má ještě HDMI výstup, naštěstí. Tak tím pádem teď se začne posílat video a samozřejmě potom tady máme ten nemoc dlouhý kabel, který potřebujeme, aby došáhl do střižny, takže ho tady zapojím a hned zjistíme, kolik nám chybí. Chybí nám jenom kousek, tak to je úplně v pohodě. To normálně zapojím. Případně, pokud bych potřeboval to vyřešit jinak, tak si prostě kousek přisunu kameru, nebo se s tím stolem přisunu kousek ke kameře. Prostě musíte trochu improvizovat, nebo si vzít dlouhý kabel. Já jsem nechal ten náš 50-metrový doma, že jsem Honza prostě. No. A pojďte se podívat sem. Můžem zjistit, že kamera číslo 2 už je náš MacBook. Já když tam s tím zahejbu, tak vidíte, že to je MacBook mojí mamky, Zuzana Vichtová, která má určitě nějaký super heslo, jako jasně, a tím pádem už jsme potom kdekoliv, ani vám nemusím nic dalšího ukazovat, prostě vidíte, že to funguje na první dobrou, že posílám ven stůl, nebo posílám ven notebook, nebo posílám ven tady tu super kameru, která míří přesně tam, kam je potřeba, to znamená na hosta. A tady došla baterka. To se může stát. Proto jsem přesně mluvil na začátku o tom, že baterky jsou super, ale ne zas tak super a proto máme jackery. Takže zahazuju, vyměňuju, protože se mi to tady nechce připojovat do sítě. Tady ten bezdrátový přenos se dá připojit do sítě, dokonce se dá připojit i přes USB a já tam prostě jebnu větší baterku. A tohle jsou věci, které když si takhle trénujete, tak aspoň zjistíte potom na place, že už to vlastně znáte tu situaci a není to zase tak složitý řešit. Takže za chvilku by se měl ukázat ten náš MacBook, jakmile se to spáruje. A hned potom, už to je Kuba vidět? Jo. Super. A tím pádem Kuba, kdyby teď byl střihač, tak může přestřihávat mezi náma. Já dokonce si můžu vzít i ten klopák a všechno je tak, jak má být. Já jsem tady hostitel nebo host, tady je hostitel nebo host a mluvíme a všechno to funguje. Takže v tento moment bych na YouTube klikl vysílat do světa živě, protože tam to ještě musíte potvrdit a je to všechno vyřešený. Trvalo to jak dlouho? 40 minut, kdybych okolo toho nekecal, tak to bude celý rychlejší. Výhoda toho, když používáte věci od jedné značky, to znamená Blackmagic střižnu a Blackmagic kamery, je, že to spolu komunikuje. To znamená, že když sedíte tady na místě toho hosta nebo hostitele a potřebujete vidět, do které kamery máte mluvit, což většinou člověk jako neví vůbec, tak takhle se to dá lehce poznat podle toho, že ta kamera, která vás zabírá, tak svítí. To znamená, teď vidím, že do streamu leze tahle kamera a když zabereš Kubu tu druhou, tak ta nesvítí do doby, než zmáčknu speciální tlačítko a potom už je vidět, že to zabírá tahle kamera. Takže vy automaticky očima vždycky vidíte, na kterou kameru se koukat. To je takový bonus pro ty lidi, kteří jsou před kamerou.
Já bych vám o tom všem moc rád povídal ještě dál, ale bohužel nás dneska tlačí čas, protože kamera, na kterou nahráváme, je FX3 z fotory.cz a tu si dneska někdo půjčuje, takže brácha musí sednout do auta a odletět do Brna vrátit kameru Viktorovi. To znamená, Kubo, díky moc, že jsi natáčel a já to tady pobalím, zatímco ty to odvezeš. Vy lidi, co jste se koukali, díky moc, že jste se koukali. Pokud máte nějaké otázky, zeptejte se dole v komentářích a kdyby něco, tak klidně zavolejte nebo přijďte ke mně domů. A bude to vyřešený. Tak, to je všechno. Krása. Šlo to jako po másle. Mějte se. Čus.